Ráda, úžasný ty. Někdy i její angličtina zní divně, co? Návštěvou Číny jsem našla mnohem víc, než jsem kdy doufala. Úžasného strýčka, novou kamarádku a nového učitele mandarinštiny. V českém znění Aneška Sajcová, Mariana Franclová, Jakub Nemčok, Rudolf Kubík, Bohdan Duma, Jiří Valšuba, Pavel Tesař, Kristýna Skružná, David Voráček, Jan Köhler a další. Překlad Tomáš Cipr, zvuk Petr Kočík, produkce Tereza Houžvicová, dialogy a režie Magda Lancmanová. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2021.